Takže čau, dneska vás vítám u nového videa a dneska jsou tady duelsy, takže já bych šel asi jako duelsy. Samozřejmě první bude Fang, pak Piper a pak Kotleta. No, na Kotletu se vezme asi ten skin a se jdu na to. OK, takže Piper se Fang. To není moc dobrá situace. Ale OK, mohl bych to dát jako. Aha. Ne! Já jsem tam chtěl dát ještě... Já jsem prvně chtěl dát ten hit na blízko, ale já jsem nedal. OK, to bylo hodně rychlý, jakože. Tak teďka jdu proti Bibi. No, jakože, jestli si počká na zónu, tak jsem asi mrtvej. Nebo i tak jsem asi mrtvej. Ne! To jsem pokakal. OK, mám Koletu. To bych actually jako mohl dát. Já totiž dávám velký damage na ní. Ne! Ještě dislike, no skvělý. První hra se trošku nepovedla. Ale já bych asi to neřešil. OK. Cold jde proti mně. Aha. To bylo docela close, jakože actually. Já jsem luck. No, tak je to prostě. Stew. No nic, jsem mrtvej. Nejsem. Let's do this. OK, Macy. To nebudu lhat, ale to mě asi zabije. No, záleží, jak je dobrá, jsem myslím. Dobrý. No. No. Se trošku dohealuju. Ona po mě dává auto-aim, podle mě. No tak dobrý. Aha. Se trošku nepovedla. Ne, já nechci! Ne! Piper. Tak jakože to bych mohl. Dám mi 2 hity a gadgetu. No mě dá 2 hity, já jsem mrtvej. OK, doufám, že to mohla být ten hit. Mohl. OK, jakože malá zóna. Nevidím to moc dobře. Asi vyhrajete, ale. Já mám vlastně ještě Koletu, takže Kotletu. Ne, já jsem zapl gadgetu. Mám skoro ulti. Kdybych se zapl nabil Hypercharge, tak to by bylo úplně skvělý. Auto-aim. Pov. OK. Jakože za chvilku mám Hypercharge, takže by to mohlo být docela dobrý. Trošku se dohealuju. No tak ne, no. Ne! Já jsem totální femino. Jsem mohl dát. Já nevím, jestli tyko, že ten Fang je na tohle dobrý.
A ještě chvilku to zkusím s ním. OK, tohle jsem přesně chtěl. Teďkon dává minimální damage a teďkon musím počkat na zónu a je mrtvá. Tak, jestli chceš čekat na zónu, já nechci. Doufám, že nedostane ulty. Já si tady od tebe nabiju hypercharge. Ty ještě zabiju, ne? Nebo na mě. Viděla už ulty, jakože. Ale to by nestihl jako si to zaktivovat, takže. Dobrý. Aha. No tak to se nepadlo se vyhnout tomu. GG. OK, Spike. No, jako když budu hypercharge. Nebo... No, tak jsem asi mrtvej. Já nechtěl vyčerpat ultinu, protože... No, jestli tady tu hru jako prohraju, tak to bude hodně bad. OK, dal jsem mu hit. No. Já jsem mrtvej. Prosím. Mám hypercharge. Já neměl dát to ulti. It's bad. OK, tady. No. Prosím. OK. Jako kdybych nezapal ten hypercharge, tak jsem asi mrtvej. Proč? Já z něj postavím brawler, který jde o toho bossa. Jenom prostě jako on. Jako mohl bych si dát tenhle skin a mně se actually líbí tenhle. Je to prostě nový skin. Tak já bych ho zkusil rád. Charlie. Na to by se hodil Buzz, akorát že Buzzy mám úplně poslední. Na Píra by se hodil Dynamite a na Karla Dynamite. Já nesnáším. No mě ještě zabije. Proč? Proč? Já prostě tady bum. On se ke mně přijde. Já dám gadgetku. Protože už fakt jako nevím. Aha, nebo taky ne. Já to stihl. Proč? Já prostě na ní naletím. To je jediná moje šance. Kamo! Já ji nesnáším. Bum. Ano! Prosím, ať to dám. Já nevím vůbec kde. Takže actually můžu si počkat na zónu. A asi zapnu hypercharge, protože ten Karel po mně bude jako lehčí. Nevím. Ale asi zapnu hypercharge. Já teď úplně zapomněl, jestli má hypercharge Karl. Aha, on je tady.
No, to jsem totální... Já si rozhodnu to. No i když... Jo, já si beru tenhle. OK. Já vím, že jsem si prostě mohl počkat, ale 6 gamů nikoho nezabije. Doufám. Si to tady vyměním. Protože fajn, jakože když nemáš ulty, tak to je docela bad. Prosím, ať to takhle funguje. Bude fungovat i. OK. To bych mohl rád. Aha. Můj aim s Piper je velmi dobrý. Ne, já jsem chtěl vylézt. Ne. Ne. Tak Piper... Kamo, já nesnáším, že mi dává takový damage. Jako, můžu zabít tu koletu, ale nevím, jak půjdu na šelu. OK. Jsem mrtvá. Jak? Já tohle nesnáším prostě. Ještě jeden pokus. Když to nevyjde, tak budu s Piper trošku pušovat. No, skvělý. Jakože já bych mohl asi se vzít jenom Great Gadgetu na tohle. To jsem napadla. No, jsem mrtvej. Počkej, možná. Co mám dělat? No, jsem mrtvej. Skvělý. To jsem přesně, úplně přesně chtěl. Pane bože, tohle nesnáším. Bazi, prosím. Prosím, prosím, prosím. Já tuhle... Jo! No stejně plně nemám šanci, jakože... Teď kde bude. Teď nemá ulty. Já si možná taky jako můžu počkat na zónu. Mm. 300 HP. Já z tohohle fakt nemůžu. Knockouty, prosím. Ať mám dobrý teammate a špatný protivníky. Já potřebuji nafarmit zase trofy. Ale možná bych jako s ním mohl bonuty hrát. Místo abych vydělal trofej, tak jsem prodělal. To je fakt skvělý. Ani jeden hit jsem nedal. Jeden. Já to nechci. No, tak mě hejt. Aha. Skvělý. Teammate mě k tomu hejtí.
To vypadá bad a hodně. A když vidíte můj aim za Piper. Já myslím, že 100% vyhraju. Aha. To jsem asi neměl dávat stouty. Pane bože. Jasně, hejti mě. Já jsem tady ten bad, že jo? V téhle hře bych se tomu ani nedivil, jakože. Já nesnáším tu Star Power. Pojď, zabij. Ano. Gas nátaha, ale taky hejtí. To možná i já jsem lepší za Dynamika. Prosím, zabijte ho. Já nechci minusy, já chci plusy. Pak už nepůjdu. Dynamik je mrtvej? Tak ne, no. Jejda. Moje staty prostě nejlepší. 0 kilů, 3 umrtí. Topka prostě. Aha, on není bonaty. Ukaž co za 5v5. Krop, nic. Já jdu sola. I když jsem se nekoukal. Prosím. Prosím. Nejlepší spawn. Jako fakt nejlepší bych řekl. 0 bede. Prosím, ať je AFK. Ne, není. No tady někde bude, ne? A tamhle. 3 paury mě actually stačí. Já jdu trošku. Čus? On zapne účka a půjde po mně. To úplně vidím. Tady Otis. Aha. Když je 6kový, to by mě po mně... Minus účko. Haha. -2, skvělý. Přesně to jsem chtěl, aby skřoví na mě vybafla Shelly a dala mi účko. Oh my god, mám bedno. Power. Ona se čerpá v hity. Nebo taky ne. Já chci jen účko, jo? Nemluvíme se. Dík. GG. Aha. To není úplně jako, že situace, v které bych chtěl být. Chci jen účko. Dík. Je hrozně otravný. No. Prosím, zabij toho Leona. A ne mě. Tam je to. Dynamik, ne. Nech. Aha. Skvělý. Já bych asi neměl brát jakože baza.
to 100% vyhraju. Mluvte se. Na tuhle mapu. Jsem blázen. Počkej, já mám vlastně tu bad gadgetu. Já musím prostě dát... Ne, aha, já jsem si ji spletl zase. Ne, já nebudu týmovat. Ten se mi vůbec nelíbí. Kámo, netýmujte. Pojď, dej se na mě, Učko. Stue. My se domluvíme. Ty mě nezabij a já tě nezabiju. I kdybych tě nezabil stejnak. Já vidím, jak tady někdo vybavne skřovíčka. Buffy. Kde je ten Stu? Aha. Tady ten Stu. Můžu něco jiného než zdrát teď? Já vůbec nevím, proč jsem se zamrzl. Prosím, zabij to někoho. Jediný, co můžu, je kempit. Edík. Takže mohl bys paňkom skočit, Edíku, ne? Že ne? Let's do this. Já tohle nesnáším. Aspoň se nestanu moc. Prosím, ať to není chyba. Já chci nějaký trofy. Já jí dám gadgety, už jako nevím. Prosím. Já jsem to teďko nekomentoval, jak se snažím. Já už fakt ze sebe nemůžu. Tady dáme Piperku. Z toho healu. Si dáme se shielda. To nic. Prosím, ať to ne... Já se jdu asi na chvilku rozehrát. Tak to asi ukončím tady to. Stu. Perfektní. Zase minus. On má speedku na... Já nechci, aby měl speedku. To je zlý. Proč má tu gadgetu? Prosím. Prosím, ať to zničí. Ani jeden hit jsem nedal. Ne Tensai. Prosím. Bum. Já si věřím, já to dám.
Možná. Co mám teď dělat? Ne, na něj nenajedu. To nemá smysl. Prosím, Piper. Piper Song Tutorial. Já si ho nepamatuju ani. Prosím. Ano! On má ulty. Opět budu čekat, až ta ulty. Já teď vůbec nevím, kde je tady. Si teď našetřím trošku hity. On chce ulty. Ale já ji chci taky. Jsem mrtvej. Já teď vlastně jsem hrál jen za Dynamika. Proti Koutovi moc po někoho nemůžu. No, jakože. Záleží, jestli bude zóna nebo ne. Aha, já jsem ji netrafil. Já tak miluju Dravko. Prosím. OK. Jen si nabiju od tebe Hypercharge, to ti nebude vadit, ne? OK. To bylo close. Ano, se doheal. Já neměl dávat ten hit. Ale nějak se dohealu, takže dobrý. Ne! Mám jednu gadgetu. Skvělý. Tak to by bylo pro dnešní video všechno, tak čus.